holky. Ahoj. Tak, tady už máme surovené těsto v tom. No a teď tam přidáme kvásek. Zapneme robota. Tak, těsto je hotový. A je to proto, že se jako nelepí, jo? A já mám radši, když je tučnější, když je takový suchý a když ho tak se u toho skoro zadusíte, jo? Nechám to chvíli vykynout. Tak, takhle se uplácají, respektive oni se vám sami hezky v ruce udělají a oddělejí se vám a nebudou se vám lepit, pokud máte správně udělané těsto. A jdeme potírat vajíčkem. Takže každý takhle hezky potřeme. Takže když to máte už pomatlaný vajíčkem, tak si buď tam můžete klasicky dělat ty čáry, nebo já si tady hraju, udělám se srdíčka, nebo si můžete vykrát tady bl jako blbec, nebo to může být taky bl jako blondýna, že jo? Takhle to vypadá, že to chvilku v troubě, trošku se nám ty srdce nafoukly, no. Takhle jsou vytažený čerstvě z trouby, jo, vidíte, i bl tam zůstalo, jo, srdíčko. Tak a je to hotový. Můžeme papat.